chebském průmyslovém parku proběhlo další z řady setkání vedení města a zástupců firem, které zde podnikají. V úvodu vystoupila projektová manažerka Miroslava Petříková z odboru projektového managementu a rozvoje města. Informovala o postupu příprav strategického plánu. Tyhle ty schůzky se pravidelně konají už od minulého volebního období a my jsme rádi, že je poměrně velký zájem ze strany podnikatelských subjektů v průmyslovém parku. Logicky k jejich největším nebo k nejproblémovějším tématům patří napojení průmyslového parku na síť cyklostezek, které chceme do budoucna vyřešit. Podnikatelé se taky zajímají o výši daně z nemovitosti, kterou chceme v budoucnosti v průmyslovém parku zvýšit její koeficient, abychom měli trošku větší výtěžnost. A logicky se tady také ptali i na další rozvoj průmyslového parku, protože se potýkají s tím, že v současnosti chybí pracovní síly a další rozvoj průmyslového parku by tenhle problém mohl ještě eskalovat. Míra nezaměstnanosti v Chebu se pohybuje okolo 2%. Řada lidí pracuje za hranicemi a firmy v parku tak mohou konkurovat například nad standardní nabídkou pro své pracovníky. My firmám nabízíme, aby si své pomocí opravili městské byty, kterých je několik desítek v současné době nevyužitých. Firmy je pak můžou pronajímat svým zaměstnancům jako vlastně určitý bonus. Stejně tak nabízíme i vlastně kapacity městské hromadné dopravy, kdy jsme vlastně před rokem zavedli linku MHD přímo do průmyslové zóny, která je poměrně hojně využívaná. Na setkání se také upřesnily termíny pro aktualizaci navigačního a vodorovného značení v parku. To by mělo proběhnout během května až června. Starosta Chebu také informoval o pokračující snaze města zvýšit koeficient daně z nemovitosti. Uvedl také důvody, které město má, a těmi jsou jednak náklady na údržbu komunikací a zeleně, ale také na fungující linku MHD. Zároveň také vyzval firmy k většímu zapojení do života v Chebu. Další setkání by se mělo uskutečnit za půl roku.